Tak samozřejmě jsem spokojený, protože se nám poprvé v této sezóně podařilo vyhrát venku, navíc v Plzni, kde se nevyhrává lehce. Jsem rád, že jsme navázali na ty výkony, které jsme předvedli třeba i na Spartě, na Slávii, ale bohužel výsledkově jsme si z toho neodvezli nic. Tady jsme byli efektivnější, střelili jsme 3 branky a to si myslím, že rozhodlo. Myslím si, že v té první půli těch šancí tolik nebylo. Na každé straně jedna taková větší, bych řekl. Takže ten výsledek remízový byl asi spravedlivý. My jsme si po dlouhé době pomohli rohovým kopem, že jsme dali gól. A důležitý bylo strašně, že jsme po té vyrovnávací brance hned vlastně odskočili znova jako tím druhým gólem. A ten třetí byl samozřejmě taky důležitý, ale ta naše reakce prostě po té obdržené brance si myslím, že byla důležitá, aby jsme tu Plzeň nepustili ještě do nějakého tlaku, aby se to třeba ještě neotočilo úplně. Takže z tohohle pohledu jsem rád, jak to mužstvo ten zápas odehrálo a jsou to pro nás samozřejmě nesmírně cenný body. Dobrý večer, trenére, Jonáš Bartoš ze Sportu. Proti Plzni máte v této sezóně skóre 6-1, tak vyhovuje vám hrát proti těm silnějším celkům a máte fungující recept na soupeře? Tak nevím, jestli na Plzni, tak mě se docela obecně daří na pana trenéra Koupka, takže člověk kolikrát třeba ani neví proč, ale s někým máte tu bilanci dobrou a s někým špatnou, takže dneska říkám, jako takový ty rozhodující momenty stály na naší straně a ty rozhodli o tom výsledku, takže jsem rád, že se prosadil dvakrát Luka Kulenovič, který dlouho nemohl dát gól a minule vlastně na Slávii zahazoval šance a věřil jsem, že už to brzo přijde, protože ty výkony byly už dobrý. Jo. Petr Havlík, ČTK, Plzni chyběli 2 stopeři vlastně, takže byl třeba záměr i na tu jejich obranu o to víc tlačit, protože jste měli poměrně dost tam těch situací. Tak my jsme chtěli napadat Plzeň, ať už by hráli kterýkoliv stopeři, protože jsme věděli, jak někam zalezeme, takže to nebude cesta k úspěchu. Věděli jsme, že nebude hrát Chorý, takže to byla si myslím taky důležitá věc, protože s ním by samozřejmě ta Plzeň byla silnější při těch dlouhých nákopech. Takhle jsme věděli při jeho absenci, že tu Plzeň chceme donutit k tomu, aby kopali dlouhý míče a věřili jsme, že si s tím poradíme s nás a pak jsme ty míče dobírali třeba už na útočný půlce, což se docela dařilo. No. Jak je tato výhra důležitá v tom boji o tu elitní šestku, na kterou určitě pošilháváte? Tak jsou to body navíc, jakoby samozřejmě s nimi se asi počítat nedalo dopředu, ale jako k čemu to bude, to ukážou ty následující zápasy, které budou rozhodující. Máme doma Slovácko, máme doma Hradec, takže jenom máme trošku lepší pozici na tohleto finále, když to řeknu, ale nevím, jestli je úplně důležitý být čestej třeba s nějakou ztrátou na 5. místo, anebo hrát tu střední skupinu. No. Takže pro nás bylo důležité ty body uhrát, protože samozřejmě, když jsme prohráli, Bohemka prý vyhrála, takže už se nám přibližovala se i ta spodní skupina, tam jako opravdu ta hrana toho úspěchu a neúspěchu je poměrně tenká. Bylo jedním z klíčů ta vaše defenzivní část, kdy třeba Matěj Chaluš jednak dal gól, ale jednak odehrál velmi dobré utkání spolu s ním i další hráči vzadu. Jo, tak my jsme Slávy dostali teda 3 branky, ale paradoxně si myslím, že jsme obraně hráli docela dobře, nebo ta obraná trojka, že hrála poměrně dobře, takže jsme ji nechali na dnešní zápas. Vystužili jsme to Filipem Prepslem ve středu zálohy vlastně na té šestce, kde odehrál taky si myslím velice dobrý zápas. A tyhle ty tahy nebo i ty výkony těch jednotlivců byly dobrý, no, znova. Ještě se zeptám na autora 2 gólů Klenoviče, jste to tady zmínil, že jste mu věřil, že sledujete i na tréninku jeho kvalitu a je to výsledek nějaké jeho práce, kdy hlavně ten gól mezi 3 dneska mu to tam spadlo opravdu pěkně. Tak on ty kvality má, to jsme věděli, měl trošku propad výkonnosti, já nevím, po prvním, on neměl úplně optimální zimní přípravu nebo neabsolvoval všechno, měl trošku zdravotní problémy. Takže v tom začátku toho jara to na něm bylo vidět a ty výkony nebyly úplně dobrý, tak jsme měli nějakou debatu a myslím si, že ty poslední 3 zápasy, které výkon odehrál, tak už byly dobrý, akorát mu prostě chyběl ten gól, takže já jsem rád, že dneska dal hned 2.